má minulé 1950. Tak nějaký, no když vznikla škola, no, to už bude hodně. Mně se líbí, jak vždycky si povídají ti starší. No to bylo v 8 tam. Dělej, vidí to. Jo, to se mně líbí. To je vždycky mě dělá. Jako výladí. Prej to už bylo. Není promluvit. Nebo 40. Co je to filmuje? Ukáž nevidím. Ty to vidí to ukončit a smazat. Nastává. Ty nafilmoval. Jo, tak jsem nás víkend. No tak ukáž. Ale opustil tečka, ne? No, tak já povážu.